Na webu transparentnivolby.cz najdete hodnocení 13 subjektů, které jdou do voleb a mají šanci se do sněmovny dostat a nejvíce utrácí za volební marketing. Hodnotili jsme je z hlediska otevřenosti informací o financování jejich kampaně, jak jsou ty informace strukturované, přehledné, úplné, a můžete si prostě porovnat jednotlivé strany, které mezi sebou o tu otevřenost mohou i soutěžit. Naší analýzou jsme také zjistili dva obecné závěry ohledně regulace financování stran. Jednak, že bude nesmírně složité vypočítat ten 90-milionový limit na výdaje, protože je rozdíl mezi výdaji ceníkovými a skutečnými, to znamená, kdy strany vyjednají slevy za politický marketing v médiích. A druhým závěrem je, že nefunguje v realitě ta regulace takzvaných třetích osob, čili lidí nebo entit, které dělají ve prospěch či neprospěch kandidáta či strany kampaň. Oni se dneska neregistrovali k tomu úřadu a přitom zejména ta negativní kampaň běží poměrně intenzivně a naplno. A v oblasti digitálu, zejména sociálních médií, máme dva závěry. Jeden je, že strany do toho investují hodně peněz. Až třetina výdajů jde právě na tuto oblast. A za druhé, že téměř polovina facebookových postů politických stran a kandidátů je placená a je vidět, že strany se na to velmi výrazně soustředí.